Prostějovu se svého času kvůli početné židovské komunitě přezdívalo Hanácký Jeruzalém. Jak vypadalo někdejší židovské ghetto, ukazuje výstava nazvaná Zmizelé židovské město v takzvaném Špalíčku, jednom z posledních objektů, které tady zbyly z původní židovské zástavby a dnes patří pod Prostějovské muzeum. K vidění jsou archivní fotografie starých uliček a domů, než byly v letech 1970 až 85 necitlivě přes svoji historickou hodnotu srovnány se zemí. Připomíná je i mapa a papírová maketa části této lokality od prostějovského modeláře Jana Lázny. Židovské osídlení se v Prostějově datuje od poloviny 15. století. Větší ghetto se nacházelo v místech za kostelem Povýšení svatého kříže, menší ve Školní ulici. Právě tady na hradbách je provedena unikátní vizualizace posledních židovských uliček. Zmíněná výstava potrvá do 18. listopadu. Ve Špalíčku je ale umístěna i stálá expozice věnovaná židovské tématice v širších souvislostech. Upozorňuje i na Edmunda Husserla, jednoho z nejvýznamnějších filozofů 20. století, zakladatele fenomenologie, který se v židovské rodině v Prostějově narodil. Nejvíc obyvatel židovské víry bylo v Hanáckém Jeruzalémě evidováno zhruba od poloviny 18. do poloviny 19. století přes 1800. Tvořili asi 17% celkové populace. Po roce 1848, podobně jako jinde, mohli Židé opustit vyčleněné ghetto a získali stejná práva ve společnosti jako ostatní. Židovskou komunitu dnes ve městě připomíná bývalá synagoga přestavěná na Husův sbor, židovský hřbitov v Brněnské ulici nebo pietní místo v ulici Studentská. Na vlakovém nádraží je pamětní deska na židovské transporty. Do koncentračních táborů bylo z Prostějova odvezeno 1259 osob. Po válce se jich zpátky vrátilo pouhých 109. Dnešní soutěžní otázka zní, jaký byl největší počet obyvatel židovské národnosti v Prostějově. Odpovědi za A nebo za B nám posílejte SMS-kami se jménem a adresou na uvedené číslo nejpozději do pátku 16. listopadu. A nezapomeňte, je tady v kraji krásně.